Tak čau, tady tady je Michal a Leny. Nazdarec, zdarec. A vítáme vás u tohohle speciálu a jupí, jsou tu Vánoce, chichí, johoho. A je to speciál, takže Leny, kam tu zase letíš? Tak co budeme dělat? Máme každý jinou práci, tak chceš to říct? Ty, Pro má za úkol postavit stromek. To, co mi nebude líbit, tak ho asi vyhodit, starte se. A já postavím, pokusím se sám. Tak proto jsme si dali game mod, jak vidíte. Jo. Dali jsme si game mod, ale nebojte se, žádný věci jsme si načítovali. Musíte nám věřit, pokud nám nevěříte, tak to už ani nemá cenu tady tu sérii dál sledovat. Je to všechno prostě jenom o důvěře. Jenom to, z čeho budeme stavit, to jsme si dali prostě. Jo jo, tak co jsi psal z toho za bloky? Čeho to budeš stavět? Červený klej. No. No, co? Červený klej. Uhlí. Part. Měrý klej, ne? Black terakotu a... black. Jo, a zlato. Jinak malink... Tak, čeho si počtím stopky, dneska máme... Co dneska je čtvrtek, že jo? To je lepší na nohy. Jo. Toto, čtvrtek. Já nevím. Ale nechám to na tobě, já stavím stromek. Čiže dneska máme lepší čtvrtek, 21. prosince, jaká je půl šestý. Tak víc hezčí. Nevím, nechám to na tobě. Já mám stromek. No. Čtvrtek, 21. prosince, jaká je půl šestý večer a malinko jsme tady hráli za kamerou, oni tady postavili tady ten sníh a napadlo, že tady jako rozšíří tu cestu. Předtím to bylo jenom takhle a prostě křižovatka, jaká tady oni udělá takový menší čtverec. No, a já zapaluju Leny slavnostně poslední svíčku. 33 dny předem, ale to je jedno. Tak, svíčka hoří, ty ostatní tři byly zapálený vždycky v neděli, to jsem si ten server na to zapnul. Tak jo. Ale to ještě, abych ten stromek postavil. Tam za tím všem můžeš. Tady to někde? Tam. Dobře. Přemýšlím, jak velký ho udělám. Co mám udělat 4x4, nebo jestli 1x1 stačí. A to udělám 1x1, ten stromek nemusí být tak velký. A teď tu uděláme třeba 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Myslím, že to bude stačit na nohy. Možná přehnal, takhle 10 stačí. A záleží, jak vysoký to celkově chceš mít, abys to měl taky nějak poměr, aby to nevypadalo jako s tím stromem. Já jsem tak... A nebo ještě takhle. O. Já si možná mohl pustit nějaký shadery, co? Tam ještě takhle, rád je to vysoko. Já musím třeba tyhle shadery. Tak, bude. Tak. Uf, teď přichází ta... O, tohle to vypadá dobře, ten svět v těch shaderech. Tam bráso. OK. Hej, ten aquaduct. To vypadá mrtě dobře, wow. Tak jo. Však to uděláme, čili tady to máme 10. Tak tady to uděláme tak 15. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A 10 stačí. No, kde ti to? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lenny, musíš to oblok posunout. Hej, co děláš? Pasu. Jsi zvládl. Tady 8. Co nejtěžší se na Vánoce? Za 3 dny je tu štědrý den. Doufám, že to mám 8. A asi jo. Co nejtěžší se? No jo. Už máš dárky všechny? Má. Myslíš, že to může být jako příklad?
Já stavím strom. Tak. Bude trošku jinačí strom, než jste ode mě zvyklí. Nebo z vodu ten velký, co stají se Zekirem. Byl trošku jinak řešenej. Jak plně, jak dneska u vás bylo? Co vám pak zeptám. Nás? No, co zde? V pohodě. Jo? Padalo něco? Jo, sníh. To vy se máte tady. Prší, tyjo, co jeden, tady je hrozná ledovka. To jsem dneska šel na obětu, ale... Vyšel jsem ze dveří a už jsem hnedka uklous. Udělal jsem první krok ze dveří a už jsem uklous. Tyjo. Dneska byl fakt šílený, tyjo. Buď rád, že máš sníh. Máš rád sníh? Ani. Jo. Máš rád sníh? Jo, jsi šluchý. Ne, ale to není rozumět pořádně. Joj, no. Ty vyhrál úkolně. Tak. OK, čili to máme jako nějak tu základnu. Teďka jak to bude vysoký. Já bych to udělal vysoký. Já nevím kolik. Když to uděláme dva, tak to uděláme aspoň tři. Jak nemusíte se bát, v příštím díle zase pojedeme na survival, ale prostě... Prostě je to ten speciál, tak... Proč neudělat výjimku, že Leny? Leny se má asi mute. Přemýšlím, jestli to má vyplnit, nebo jestli to má nechat dutý. Když to budu vyplňovat, to bude hodně, hodně listí. A může to být ta? Vydrž, nekoukám. Kaš. Jo, asi jo. Sranda. Vemme to Sony tačit silvestrovský speciál? Jako oni? Jo. Tak to ještě tak taky musíme točit dneska, jo? To ještě tak na to připrav. Jak to budeš chtít udělat? Máš už nějaký nápad? Vidíme podle času. No jako aby to docela rád natočil, tak. To já ještě někam musím jít, víš. A kam jdeš, zase do krámu? No, tentokrát pryč. Kam pryč? No a v kolik jdeš? Nevím, já čekám na zprávu, takže. Takže prostě čekáš, až někdo zapíská. Tyhle. To je, ty už jsi jak ten Zekir prostě. Ale už tak. No, zara kašlu.
Pak mi však pomůžeš dostavit ten strom. Tak. Pak. To jako pleč. No. Kvěděl se za chvilku bude zapadat slunce. Kalený, povídej něco. Ty jo, máme speciál, ty jsi... No, u toho tichu než jindy. No to já taky, a zvládnu toho mluvit. Zatím se jdeme ještě konečnou sérii, tam vlastně musím mluvit jenom já. Což většinou i tady, ale... Abych mohl použít zásobu. Tak. No. To je velký strom. A pak to ještě musím ozdobit, to možná uděláme ve střihu. Nebo že bych to střihnul už teďka. A to není zbytečně dlouhý to video. A to je. Co je? Já nevím, pojď, no víš se podívat. Já nevím, co mu mám dát jako oči a pusu. Tam asi modr. Takový byla jak ta postavička ze storyboardu. Tak, oči. V poslední epizody. Ten admin, nebo jak se jmenuje. Pipi, ale to je jedno. Ten měl taky jako červený oči. Koukáš na story mod od Pedra? Ne. Nekoukáš? Podívej se ještě jedno. Já nemám čas, tak to nestihnu. Vydrž. Vypadá sice jako hýlý. Nemůžu furt takhle lítat sem tam. To je typa jak duch. O, to vypadá dobře. Hej, to vypadá mrtě dobře, to ti pošlu potom ten screen. Můžu dát den? Beru to jako já. Nakonec nemyslete si, že jsem zase taky rád odstřihnul. Nabízal jsem mu, aby to točil s náma. Ale... sám nechtěl. No spíš takhle, on to slíbil, ale pak nepřišel. Jak bysme to točili už včera. Mě to může dosvědčit zelený, co tam u toho byl. A jo, to vypadá srandovně. Ach jo. To jsem pak na to zvedavý. Potom dáme screen před našima výtvorama a na to dáme jako náhledňák.
dávat tu čepici nahoru nebo dolů? Santa? Většinou dolů. Ta nemá v tom žádný dráty, aby mu to držel nahoru. Když máš kulicha v bambuji, tak to přece ti taky vysí dolů. Teda já nevím, jestli máš kulicha z bambulí, ale je to tak. Tak, to zhruba bude... Tohle... Ukáž, ale jo. Pomaličku finišuju. Pěkný strom to je. Vy tady mohli lany přidat? No. Nový stromy a bájovy. Víte, že by bylo zase něco jiného. Že by ten Minecraft byl zase takový živější. A myslíš takhle? Máš... Jo, takhle dobrý. Možná bych trošku tu bambuli zmenšil, přece jen. Třeba obok z každé strany. No. No, takhle. Ty bych to udělal. Jo, to vypadá víc realisticky. Takhle? Ne. Špatně to dělám, něco je špatně, něco je špatně. Takhle ještě. Dobré, teď pom ruce, to bude. Takhle ještě, to jde na dva. Nebo na tři. Jsou dva. Mám, mám je dát jakoby k tělu nebo od těla? Co, ruce? To, že, no, že by byly třeba blok od těla jako takhle. No, ale já si blok od těla. Takhle? A co zvýrazněný? Vypadá... Bude to trošku vypadat divně, jo? Já počkám, že někde je chyba. Ten mám blok posunutý. Takhle, tak už to vychází. To ani stavíš podle představivosti, nebo to máš někde stranou fotku? Na Google. Ne, podle představivosti, ale přemýšlím o... Podívej z dálky, co by přijde ti lepší. Mně? No. Já stavím strom. Kde jsi vůbec? No, a sofa takhle. Od tratě. No, tady seš. Jak máš to železní brnění, jak na tom sněhu nejseš vidět. Nevím, člověče. Tak, ty ruky na zvěci taky... Je lento. Možná tady to zkus trošku zvětšit, to nejpadá jak takový párátko, no. Káš? No, už to vypadá líp takhle, jak jsem dal ten druhý blok. Což tak na to budeš podívat ještě sám, ale... A takhle? A už jsem pryč zase, vydrž. Tak ukáže. No, dobrý. Takhle bych to nechal. Možná ještě oblok prodloužit tu ruku dolů. Jo, to jo. Takže... A potovat si nemusel, stačil říct. Tak. Raz, dva. Ukáž, ta špička je nějak symetrická. Ale jo. Velmi, podívej, jaký mám strom. Jdu zdobit. Strom mám, jdu zdobit, takže co se na to vezmu? Kde jsou ty nové bloky? Tady. Tohle, ale nechci tohle. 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 Tak a pak by měla být černá. Co to ještě máme? Terakoty nechci. Tohle. Tohle chci. Tohle chci. A glowstone ještě. Ještě meč stranou. Tady to říkáš na ten strom. Tak. Mám mu udělat trošku zada širší, ať nevypadá jak placka.
Ale zase na co vedeš k mému stromu, jo? Zase takovýho prostoru tady nemáš. Ne, já to jenom tak trošku vyřek. Ty nějak takhle. To může být, ne? OK, jo, to jde. Tady a ty vypadá stejně. Tady. Můžu tě něco poprosit? Postavíš nahoře hvězdu, na špičce? Zkusím to, no. A ty záda... Já jdu zdobit, já jdu zdobit spadek. A to nechám to. A jo, dobrý. Ale tak prostě nějak na random dáme ty ozdoby. Pak do toho nějak prostě různě dáme glowstony a... Ale máme mít stromek. Já se nejdřív budu dělat po barvách. No počkat, co ne. Už je to noc, tady už ne. A to tady mám dát modrou. No. To až tady dáme třeba tady takto sem. Tady dáme tu modrou třeba sem. Co říkáš? Počkej, zdobím. Něco jsem mu dal do ruky, víš? Já vidíš, já se hnedka mrknu. Tak ukáž, co jsi mu dal do ruky. No, pěkný. Když se budeš nudit, můžeš postavit ještě soba. Jak se jmenoval ten sob? Ten s tím červeným nosem. Rudolf. Rudolf, vidíš. Já vidím, že to nějak tak je. Tak, tak už ten spodek bych možná nechal, kdybych přešel tady do vrchní části. To je sranda. Co je sranda? Podívat. Ty ho tady někdo pouští na chytle. To je třeba stryja za týden, blázni. A fajfka. Můžeš ještě udělat pavučiny jako dým? Je to fajfka, ne? Poznal jsem to dobře. Jako jo, já jsem to spíš udělal v té barevné kombinaci, jak máš to lízátko takový, co? To jsem vždycky chtěl hrozně ochutnat, jako malý tak to lízátko. Web. A nikdy jsem skoro nedostal příležitost. Sem to dáme. Sem to dáme, pomaličku se nám plní místo, až je ještě červený. Koukám, že dáme zase den. Je to lepší s tím nebo bez toho? Já jsem to viděl s tím, takže nevím. Jedině, že bych to udělal jakože tak.
No až kam to ještě můžeme dát třeba sem, a poslední stranu, to dáme třeba sem, a sem, ale jestli straně ještě musíme dát jeden aspoň, hodíme sem, a teďka už jenom poslední část glowstony. Tak si můžeme dovolit trošku víc. Hvězdu, jo? A z čeho? Ty zlatou, že? No. A jakým směrem, aby ukazovala? Nebo jako hvězdu jako 3D? A víš co? A máš toho Santu, tak jde, aby ukazovala směrem k akvaduktu, jo? A jestli tak chceš dělat padající hvězdu. Chceš dělat padající, ne? Takovou tu kometu betlemskou. Ach jo, už je to tady zase. Já to udělám. Jenom tady doplácám ty gov. No a to radši udělám hnedka. Může to být takhle? Počkej. No, takhle dobrý, díky. Ale já ji dám trošku níž. No tady teda vypadá, že teda na tom připlácí, jo? Možná mohli klidně takhle, to je jedno. Zadáme glowstone. No, já si myslím, že mám stromek ozdobený. No, už to mám opět něco, jo. Já si též, ta hvězda by tak stačí. Tak dáme sklíp před našimi výtvory. Na to říkáš teďko. Jo? Jo? Dobrý základ. Jo. No, tak, tady máme server obdobený, takže... Jakože to je živý stromek, víš, teďko. Jasně, no. Tak, server obdobený. Tak, dobrý. Ale ty mají nějakou dobrou pozici. Káš. To bude vidět, jo. Že máme vypostavit toho sněhováka, toho sněhováka. Jsem si na blbým směrem, takhle. Kloně, až to budeš mi tak se tak můžeš porknout, jo. Co je tedy za prvé? Třeba ty dva. Dáme tu screen. Já budu mít náleďák. Jo, to vypadá dobře. Vyslám jenom 15 FPS a na ten screen to stačí. Jedenáct FPS, tak. Tak co jen, jak to vypadá? Dobré, no. Tak jsi tak... Portni ke mně. Jenom tady něco dostám. OK. A ukončíme to, jo? Máme 30 minut. Krásně nám to došlo. Dáme tu screen, já budu mít náhledák. A se tam dal ještě dárek jeden. Jo, dobře tak jo. Můžem? Já ještě tak do stejné úrovně. Co jsem já. Takhle, pojď sem. Takhle? Takhle ne. Pojď tím, jo. Můžeš možná jenom se trošku posunout doleva?
Dobrý, víš, já ti udělal obličej toho tvýho Santy. Tak fotím, jo? Řekni sír. Tak, mám screen, čili mám já hleďák. Tak jo, hleďák, my to teda pro dnešek ukončíme. Děkujeme za shlídnutí, doufám, že se vám video líbilo. Přejeme vám tímto teda šťastné prožití svátku, Vánoc, no a ať máte bohatýho Ježíška a dostanete to, co jste si napsali Ježíškovi. Snad se vám to splní a hlavně chceš ještě něco takhle zkázat třeba do nového roku? Ježíši, kdo tady zdroubí? Pane. Chceš něco vzkázat? Nevím, asi ne. Tak jo, no. A uvidíme se za týden u novoročního speciálu, tak jo, čili u... A tak ti teda děkuju, mám 5 FPSek. Ale vypadá to dobře, počkej, jsme nějaký ještě screenu. Hop. Jo, teď mu svítí aj huba, pojď. Dobře, tak bude jiný náhleďák, no. A to je fajn, já bych to nechal přes ty vánoční díly, jako by tak. Dobře, a kolik těch vánočních dílů bude? Pach. No, a uvidíme se teda příští týden na Silvestra, tak jo. Zase někdy ho ho ho, ahoj. Pozdarec.